Ahoj, je 5 ráno, já vyrážím dlouhou cestu do Frýdku Místku. Rozhodl jsem se vlakem, což je samozřejmě nejlepší, do firmy Deva. V Ostravě mám sraz s Kubou Kozákem, no a jedeme tam, protože firma Deva vyrábí hasičské obleky. Čau Kubo, mám se dobře. Tak jedeme do Frýdku. Jedeme do Frýdku Místku. Pojedeme do Místku. Do Místku nebo do Frýdku? Do Místku. Prý tady máte na hovno smogovou situaci teďka. No, píše se to, ale víš, jak nemůžeš věřit všemu, co se píše na internetu. Ale jestli chceš, tak ti můžu zavřít vnitřní okno vzduchu. Tak jo, ať se neudusím. Tak. Tam je takový ten ochoz, prosklenej, a ty tam koukáš na ně dolů. Ano, jako do akvárka. Jako do akvárka, podle mě to nemají rádi, když tam po tom ochozu někdo chodí. 100% to nemají rádi. Bo, ty jsi mi teďka říkal, že tady má takovou specialitku ostravskou. Máme tady vzduch, který je dokonce i vidět. Tak jsme ve firmě Deva. S Kubou Kozákem. Jdeme se podívat, co nového firma připravila a hlavně, jaký oblek by chtěla udělat pro mě a možná pro Kubu. Tak, my jsme tady skončili v 9 a potkali jsme tady kluky ze školy v Brně. Dělají tam nějaký kurzy a šli se podívat do Devy. A teďka si nandali na sebe všechny ty obleky, co tady Deva má jako vzorky a dělají si selfiečko. Abych to shrnul, proč jsem tam byl. Ze dvou důvodů. Jeden je ten, že Deva mě oslovila, protože už jsem byl v kontaktu s firmou Fancyber, která dělá takový speciální ledkový svítící pásky do obličení. A když byli u nás v Praze, tak já jsem jim řekl, že by bylo fajn, kdyby to bylo v hasičském obleku, tak oni oslovili firmu Deva a vlastně to do toho obleku dají. Takže já jsem si teďka byl vybírat barvy a nějaký střih a uvidíme, co vyrobí, a já bych měl být první, který vlastně ten oblek bude nějakým způsobem zkoušet a třeba možná propagovat a tak. To byl jeden důvod. A druhý důvod byl, že jsme na požáry.cz tam s Kubou udělali takovou krátkou reportáž, co je novýho. Řekl nám tam, že se vlastně mění trošku linka, že budou dělat zvlášť kalhoty, zvlášť kabáty. Potom tam teďka dělají velkou zakázku pro estonský hasiče. To ukážu v tom videu, to se mi líbí ta barva, ty se toho nebojí. Ty mají prostě ty pískové barvy. A myslím si, že to je pěkný. A já jsem si vybral takovou, my tomu říkáme vyblitá zelená, oni tomu říkají libetková zelená, která je taky neobvyklá, ale i Kubovi se to líbí. Jo, pěkná barva. Taková neúplně vyřvaná zelená, taková lehce vyblitá. Taková lehce vyblitá, ale musím říct, že to je to moc hezký, je to vidět. Tak jo, z Ostravy, respektive z Frýdku Místku, zpátky v Praze. Ve vlaku jsem udělal, asi stříhal reportáž pro web požáry.cz, kterou jsme tam s Kubou Kozákem udělali. No, ještě jsem upřesnil přes mail nějaký drobnosti k tomu novému obleku, který Deva udělá. A uvidíme, mělo by to trvat pár měsíců, než se to vyrobí. No a já jdu zase dělat mluvčího v Praze. Tak si mějte.